Takže ten mě ani duhovej nepřijde, ale já... A zrovna? Já sám ze sebe mám vždycky velmi duhovej pocit. A to je důležitý. Tak v tom případě jste výjimečná duha tež? Já dokonce ráno, když se probudím, tak ji duhově vidím. Tak super. V mnoha barvách. Chvilku to trvá, než si to sedne, ale mám takovej duhovej pocit sám za sebe taky. Jako, někdy se cítím jako duha. To je ale super. To ne je super, ale zajímavé je, že vy to nevíte. Já už to teď vím. Jo, že muži jsou taky... Mimo jiné s tím Patrikem, nemluví on ze spaní? Nevím, já mám takový tvrdý spánek, takže možná mluví, ale nevím. Spíte tak tvrdě, že bys to neslyšela, kdyby třeba volal o pomoc? Tak... Nevím, zatím nevolal a myslím, že ani nemluví. Ne, já si myslím, že ty rapeři můžou takhle mluvit ze spaní, jo? Jak jsou zvyklí mluvit. Takže to v noci spustí třeba? Ne. Nějaký sdělení ostrý takový? Ne, u nás ostře ne. Ne? A má to nějaký dopad? Vypozorovala jste nějaký takový raperský úchylky? Mám pocit, že právě ani ne, protože to, co on prezentuje tomu světu, je jako opravdu jakoby... Tak to jako, doma je křehčí trošku. Křehčí, ano. Přesně tak, doma je víc duhovej. Jo. Prosím vás, takový soužití, máte nějakou takovou organizaci toho, tak jeden má koncerty, druhý má koncerty, nebo máte spolu taky? Taky. Jo. Potkáváme se někdy i na společných akcích, což samozřejmě jako vypadá tak, že se zrovna míjíme a zamáváme na sebe a on jede třeba pak ještě někam jinam. A někdy je to tak podobně i doma, protože máme jiné načasování tím, že já ještě vlastně vozím Lauru ráno do školy, tak on někdy třeba v té samé chvíli přichází z vystoupení. Jste si jistá, že jde z vystoupení? Jsem, protože dneska ty sociální sítě a všechny ty Insta stories... Je to ohlídaný vlastně. I kdyby nechtěli, já mu říkám, jakože... Dneska... Vím, a vy radíte zadarmo? Ne. No ne, jaký rady, jako já si koupím váš diář, budu si psát něco v dubnu. Už jenom to, že jste si ho koupil, že jo, tak to už není zadarmo, ta rada. To vím, počkejte, ale teď mě zajímá ta práce. Já si to odevřu, něco si, a najednou rada. To je na té stránce vedle třeba? Ano, třeba fotka a pak tam máte jakoby nějaký návody. A jakou radu třeba? 2, 3. To je před cestou do Ameriky zřejmě. Ale jak jsem se ztratila vlastně. Vy tady jste jediná, kdo nemá pionýrský šátek. Jsem zapomněla. Jste zapomněla. Naštěstí máte aspoň červenou tu kamizolku. Ano. Že jo, takže... To prošlo. 4. C. Ale jak mě hezky umístili, co? Prostě. Jo, už tenkrát vás dali na střed rovnou, možná proto, aby se jako ztratilo to, že nemáte šátek. No ale počkejte, vy jste žila v Americe jak dlouho? 3 roky. 3 roky a pak jste se teda vrátila. A kam jste se vrátila? Na Slovensko nebo do Čech? V té době to bylo ještě Slovensko, ale pak už ten přesun, ne vlastně kecám, to už jsem byla v Čechách přestěhovaná. No, no a jezdíte na Slovensko? Strašně často a strašně ráda, to je můj domov. No domov, no právě, jasné. Abyste na to nezapomínala, že jo? No, děkuji. No, ale ono je obdivuhodný tak dlouho se udržet v showbiznisu. Já si to taky říkám, mám z toho hroznou radost, jako, že to takhle funguje. No, to je skutečně jako docela unikátní. A že tak jakoby i mám pořád pocit, že i když s většíma pauzama, třeba 6letýma, ale že mám co tak jakoby pořád ještě ze sebe jako co říct a vydat. No a jezdíte koncerty, ne? Každý víkend, spoustu. No a lidi tam přijdou? Přijdou. No tak to je největší úspěch. Je. Taky to tak vnímám. Když tam lidi... Prosím vás, když jsem se takhle díval, co o vás píšou, nebo to oni furt píšou o té vaší figuře. Furt. Že jo? Si taky říkám, že ta hudba je vždycky až na nějakým druhým, třetím. Pak ještě o Patrikovi, o dítěti a pak přijde teprve hudba. No ale oni jako vám chválí tu figuru. To je hodně hezký. No. Já vůbec nevím jako proč. Asi protože cvičím tu jogu stejně jako... Ne, jako že máte výbornou figuru, tak vy s tím pracujete, viděl jsem ji v tom klipu. Vy jako... se nebojíte ji ukázat, že jo? To si myslím, že vy taky ne? Já malinko míň. Jo? Já to nemám tak na figuře postavený jako vy. Ale tak, když na to dojde, tak... Proč ne? Tím jdu ven, že jo? To jako... Jo, oni útočej ze zhora, podívej, a tamhle ty jsou dole, a tamhle bojevůdce. A teď jako, nejste za duhu. Takový Maroldovo panoráma na Honzově, ale jako... Že nejsem za duhu? Tohle nebylo moc duhový. Teda. Proč? No proč? Nevím, přijde mi to takový krutý teda. Jak krutý? No nevím, výjev boje a válka a mrtvoly na těle. Ale tak to dám vítěznýho boje. A nebo si dám fikci, že jsme vyhráli Bílou horu třeba. Vítězného boje jsou mrtvoly. Bílá hora, na to mám dobrý podklad. Jo. Pekáč, je tam pekáč. Jako barevně to mám nachystaný. Jo. Ty dvě věci mám, bílou a horu. Okay. A teď dám jenom ty vojáčky a bude to... No dobře, vy to nacvičíte a pak to teda nějakou dobu děláte a po jak dlouhý době to měníte? To jo. Ale po jak dlouhý době? Tak nějak, takhle, já to úplně zase jakoby neměním, já to tak jako nechávám plynout a připojuji se vždycky jenom v určitých momentech a místech, ale ty moji tanečníci, ty si s tím víc pohrajou. Já přece jenom to zpívání si myslím, že v ten moment je... No, taky člověku se stane, že se zadechá, že jo, při tanci. No, právě. Takže to musím tak nějak jako pochystávat a kompenzovat a vybalancovat správně. No a kolik máte tanečnic tam? Nebo 6. 6, jo. No. To je dobrý. Dobrý, hezký. Takže to žije, ne? To jsou ty holky, které právě mám i ve všech klipech. Jo, tady jak jste měli ty sedánky takový, tak to jsou ty tanečnice. A tanečníky tam nemáte? Ne. Proč? Nevím. Ale co pak? Nevím, nějak mám pocit, že je nějak možná míň těch šikovných chlapců. Ale prosím, vy jste tak jako zaměřená feministicky, ne, žena je duha a tanečníci. Chlapi jsou duhy a taky výborní tanečníci. Musím to zvážit. Je pravda, že s tím novým albumem by to chtělo nějakou změnu. Počkejte, asi na sebe musím tady dát větrák. Mě to to fouká do země, víte? Jo. Vám není vedro? Ne, ani ne. No, tak vy jste skoro nahá, že jo? Ale... Právě. Tam není ten řev, když to, na to dojde, že jo? Jo. A to antré nemůžete... To je takový skromný, no. Jo. To je takový prosocany jenom vlastně. No, ale tak ono, že byste si mluvili do tvorby, to se nemyslel. Myslel jsem, jestli nemáte nějaký výhrady k jeho životnímu stylu. No, on k vašemu taky ne? Ne, my jsme si tak jako našli. A... Jo, říká. Nebojte, ono jí to přejde. No. Pubertě. Nestrašte. Ne. No a... My to zase máme v žánrově tak pochystaný, že by mohla jakoby minimálně u jednoho, nebo s jedním být spokojena, vždycky nějaký období. No to je pravda, no, že u vás je ten... No a ještě mě řekněte, když takhle vystupujete, tak se tam pohybujete hodně a... Snažíte se to tělo ukázat jako... Tančím u toho, no. Tak no tančíte, no. A máte na to někoho? Kdo mám. To? Jo? Mám choreografii, v choreografách, tanečnice. A kde se to učíte? Doma? Většinou v tanečním sálu někde. Tak já mám slovenský tanečníky, takže většinou tam s nima. Já mám pro Patrika jako velký respekt a obdiv a když ho vidím na jevišti po každý, mám ten samý pocit jako poprvé. Jo. Jsem pyšná. To je krásný. Mě trošku mrzí, že já jako nespívám, no. Jak to? No tak Ivanka nemá mít kde ten obdiv, že jo? Tak třeba tady. Já bych vás obdivovala. Vy? Kdybych byla Ivanka. No, nejste. To nejsem, no. Vy jste duha, co bydlí jinde, takže... No, ale tak ne, že bych si nějak naříkal, ale já bych jí to naopak rád dopřál, víte? Aby ano, on ten pocit je krásný. Mohla úplně jako nadšením být pohnutá, ale tak z kecání to tak nejde jako z muziky, znáte to? Znám, ano. Kecání to je takový územně, no. Ne to jo, ale zaprvé to nemusí být snadný pro vás, že jo? Přejít z toho Rudy z Ostravy na takového jako relativně normálního moderátora, který uvádí reportáže. A druhá věc je, a ještě to je spojený se zprávama, no, takže to znamená, tak to jsou zprávy, co posílají lidi, že jo? Ano, to jsou vlastně divácké zprávy a vy, když něco natočíte šíleného, tchýni, babičku a tak dále. Tak se to tam pošle? No, jak si rozbijou držku, tak to tam naládujete a čekáte, jo? Tam je super, že vám nikdo nenapíše, jdete v pondělí, v úterý, ve středu a tím zvyšujeme samozřejmě sledovanost a... A vy to tam někdy zařadíte? A někdy ne. Někdy ne. No ale vy jste ten, kdo uvádí ty jednotlivý reportáže. Ano, ještě s Tomášem Krausem a Lucíši Leháňovou. No ale tak ten přechod jako snadnej není, nebo já si to aspoň myslím, protože jak si tam nejste Ruda z Ostravy, ale Michal Kavalčík, že? Bylo to těžký, už i Rejža nevěděl, jak to uchopit, jo? Je to moc, je to málo, přidej, uber, takže už jsme, myslím, za ten měsíc a půl našli takovou nějakou tu hranici, kam může ten Michal jít a zatím jako diváci se baví. Jo, jak jste na to přišel? No tak zatím chodí na Facebooku, co se smějete, jako... Zatím na Facebooku chodí dobré zprávy, pozitivní a ještě mě nevyhodili, tak byli tam takoví, kteří po měsíci A naschlenou. No tak to jo, tak televize přináší ohromný střed vždycky, ale na druhou stranu, a vy teda sám se cítíte jako co? Jako jste teďko Kavalčík už? No, já bych řekl, že to uvádí Michal no. A občas tam jako pošle tu rudovštinu, jo? Občas jo. To tam jako střelí, no. No dobře, ale tak ono na druhou stranu, to je dlouhodobý, že jo, ty zprávy a různý reportáže a tak dále. Jak dlouho to trvá? No, ono to trvá jenom 8 minut, no. Je tam zhruba 5 vstupů. Po minutě a půl. Každý den. No a je to live, takže když se spletete nějaké no. slovo, přeřek, tak musíte z toho nějak velmi rychle vybruslit a tam je zase krásný prostor pro improvizaci. No, no to věřím, no ale tak je to, pro mě to je jako úplně jiný žánr, že jo, jiný způsob, tak bych řekl, že to je docela těžký. Teďko ta televize má nějakou představu o tom? Ano. Jo, to vám řekli? Řekli, no. No. Zatím to plním prý na 75%. Prosím vás. No. A jakou mají představu? Tak oni mají představu 100. Ne, to vím, ale... Takhle, 110 správně, 110, ale... Ano. Ne, ale myslím o vás, jako... Jestli vám řekli, co si myslí, jak byste měl působit vy? Řekli, bylo to skoro na A4, já jsem to trošku potom zkrátil, natočili jsme nějaké piloty, tam jsme přidali, tam jsme ubrali a oni řekli, hele, něco mezi 1 a 6 a takhle to chceme, no, takže teďka se to snažíme plnit. Vychytat. No a k tomu hrajete v divadle ještě? Taky, no. Čeho? To je vlastně takový ten, to, co jsem vystudoval, to je takové to první místo, no. Vy jste konzervatorista, ne? Taky. Vy na všechno říkáte taky. Fakt? No. No ne, teď jste říkal taky, divadlo taky, to taky. Ne, ale tak vy jste vystudoval konzervatoř? Taky. Jako herec. Ne, tak ano. Jako moderátor diváckých zpráv nemůžete žádný slovo moc opakovat, to víte? Já vím, mě hlavně říkali, dávej si bacha, říkáš velmi často vlastně, no. Ale na taky mě neupozornili. Ne, to jste začal říkat až dneska možná. Ne, ale... a proč jste teda nejel na konkurs do Polska? No tak v té době nějak ještě o polských muzikálech jsem jako neslyšel. No a teďko? No tak teď zase už jsem spíš na té primě a těším se na uvádění těch diváckých zpráv. Jo, že jste takže... takhle jako pro nikdo vnitrozemí, tak se vám nechce na kraj zase, no. Ale tam vedle je ohromná země, velká. Velká, ale ta kuchyně jako... Tady v té Evropě je to lepší jako než v tom Polsku. Oni tam mají tu třeba, jestli jste někdy jedl, studenou jahodovou polévku. No, myslím, jednou se to stalo, to nedopatření no, někde. Ano. No, ale tak to je jedno jídlo, ne? Jako tam si můžete dát jakoukoliv evropskou kuchyni. V těch větších městech. Tak samozřejmě záleží taky na místě, no. Ale tak podívejte, dneska se lítá, odkud to lítají, z Krakova nebo odkud? Krakov, no, Poznaň, myslím ještě no, tak když chcete někam letět do světa, tak z Ostravy, abyste si zel do Krakova. No, protože no, tam lítá plno letadel, protože my jsme to nějak prošvihli s tou Ostravou tam. No tak ale autem do Ostravy to je dál než do Krakova. No ale v Ostravě už je také teďka moderní letiště, teď se bude dokonce za 16 miliard opravovat. Já vím, tam dokonce vede vlak. Ano. Už je tam vlak, ale nejsou tam letadla ještě. A nejsou tam lety, ale vlak už jede až na letiště, že jo? Tak mě dokonce rozesmál jeden současný politik, který má ten sen, že chce do Ostravy se dostat za 41 minut z Prahy. Za 40, a proč ne za 40? Nevím, asi mu vypočítali, že pod 41 to nejde. Se to nedá. Nevím, a tam je dobrá ta dálnice, jak tam je tohleto teďko, že jo, ta vlnovka. Tak to už podle mě ani není dálnice, no. No ne, ale tak ta je nová, to je nový, jak si tobogán, že jo. Jo, vy myslíte tenhle ten, ano, no, za tou Ostravou. Že to je nový, ale je to tobogán hned, a pak se to vyšetřuje 15 a dalších 15 se to opravuje a pak to zavalí krajina, je klid. Ale vy to nejedete, Darino, že ne? Moc ne, tak s takovou mírou, jakoby, že něco v rámci toho, co potřebuju odprezentovat v rámci své práce, ale to soukromí tak jako minimálně. To tady Michal, ten je ponořený. A vy jste do všech sociálních sítí, ne? Úplně do všech, tak já tady třeba odebírám Daru na Instagramu. Vy odebíráte Daru? Vlastně. Děkuji. Sleduju. A... Děkuje. No. Díky, smajlík, like. To je ono. No ale možná byste měl také odebírat. Nedávno byla Dara na dovolené a byly tam i krásné videa z pláže v plavkách. Já nejsem tenhle typ. Víte, představte si večer sednu a řeknu, dám si Daru na dovolený. To není zatím můj svět, ale druhá pravda je, že já to někdy používám, když jdu na úřad, tak se podívám, jestli ta úřednice nemá Facebook. Jo, že si takhle prolustrujete. Ne, já jí pak říkám, že bych chtěl dovolenou, jako měla ona loni a tak, když s ním něco projednávám. A oni jsou z toho úplně vytřeštěný někdy. Tam musí být pěkně v šoku. A ptá se, kde jsem na to přišel, říkám na Facebooku, to máte veřejný. Ale tak na to se mi to zdá dobrý. Ne, ale na druhou stranu, tak ono to člověk tam ztratí kus svého soukromí, že jo? Určitě. A byste tím ale na druhou stranu nejen prolezli, aby se v tom cítíte dobře, ne? Jo, já myslím, že to dneska už patří k životu, ale on to jakoby nastartoval to vlastně ten Ruda, jo? Ten Michal, toho Michala nikdo neznal před lety. Takže ten Ruda tomu dal jakoby tu cestu. Teď jste tam jako Michal teda už taky. No někteří lidi si i stěžují, už nic nedáváš na Rudu. No já musíte Rudu krmit pořád. No jo, ale co tam teď mám, Honzo, dávat, že když už... Nevím, ale tam jsou odběratele. No jsou, je tam 330 000. No. A tak já tam vzpomínkově vždycky dávám. Před 2 lety Ruda udělal tohle. To tam dává Facebook sám. No, to taky jako vzpomínku, ale teď to tam musíte jednou týdně prostě krmit. No, to je jako když máte rybičky a máte jich 330 000. Ale zatím jako jsou na mě hodní, občas tam dám něco, co dělá Michal. A teď ta partnerka má taky Facebook, že jo? Taky, a ta ho má zamknutý. Jo, čili já jsem si představil, jak se večer sejdete a jdete krmit Facebooky oba. Se začne zmítat, úplně škytat tak jako, nebo já nevím co. A vy jste na to teďko přišel a tý partnerce to nevadí, ty ostrý papričky? Ne, právě, že ona byla několikrát v Tajsku dlouhodobě, tam se to všechno naučila, přivezla to tady a teďka to tady jako... Jo, a jí to nedělá žádný problém jíst takhle ostrý papričky? Vůbec. A ona asi celkově ostrá teda, ne? No tak je to ostrá žena, tak vemte si, že manažujete nějakých 15 lidí v kapele, musí všechno sedět, fungovat, šlapat jako hodinky a tam už za hodného jako nemůžete být. A vy asi taky sekáte latinu dost, ne? Tak snažím se, kdysi to bylo horší, ale teď už jako poslouchám víc. Jo, čili vypadá to perspektivně. To se smál tady. Vypadá to perspektivně, ten vztah asi. Tak ona rozhodne asi, ne? Ne, tak my máme krásný vztah, takže je to vyrovnané, není to ten typ pod pantofláka, to ne. Já si nevím představit, že by se někdo přišel, tak máme krizi jako prase. Ale tím si prošli všichni. No to jo, ale že by to tady řekl, že by si jako tu krizi tady malinko vyčistil, to se nedá předpokládat. Jako holka. No mě zatím si taky ještě nevyndal z přátel. No ale já tam nešel pod sebou, já tam šel jako holka. Jo, takhle. Jako pod falešnou identitou. No. Aha, to mě nenapadlo. Ale nebyl jsem tam dlouho, jenom jsem se tam tak mrknul a pak jsem zase vypadl, Ono tam není dobrý, tam být dlouho bez začnou třeba být o vás, že jo? Takže jo. No, ale s tou holkou bych byl úplně na nervy teda. A do toho oni si posílají tyhle ty Snapchaty a tohleto, že jo? Takový ty ukázkový krátký striptýzy. No viděl jste to, někdy? No to bych jako otec. Ale viděl jste to? No, viděl, No, jste takový nejistý v té odpovědi. Tak mě občas Rudovi ještě posílali taky takové ty baličky. Ruda je staré, to si posílají ty děti. Jo, takhle děti, no. Tyhle 13 lety si posílají ty nahotiny takové. No, zatím můj syn ještě ne, zatím. Co? No, tak on je asi zbrštěný, ale jinak to jde. Jinak to jede, A vy jste nechodil pro takové ty žehlící prkna a garniže? Vy jste tam nejezdil? Já chodil do Truzexu. Honzo, mám jednu mini historku s Tuzexem. Můj otec, zdravím tatínka, má takovou jednu historku, šetřil 3 platy, aby si koupil takový nádherný kabát v Tuzexu. Byla zima, tak si ho pořídil v Tuzexu, vyměnil ty bony. A já asi to tu můžu říct, ano, už to vyšlo i v knize. No a on si šel koupit ten nádherný, dlouhý kabát. Byla to taková, jak z té druhé strany jste měl takové tu vyšisovanou kůži a zevnitř byl ten kožíšek. Nevím, jak se tomu říká dneska, jo. Stálo to strašné prachy. No a jak se potom takhle měsíc po té koupi procházeli s maminkou v zimě, sněhem, nočním, myslím, že Havířovem tehda, tak se tatínkovi chtělo na stranu. Tak kdež jo v noci to vykonat? Počkejte, v jakém městě? Myslím, že Havířov to bylo. Tak neříkejte, že byl problém, kde tam. Jo? No pozor, to byl ještě Tuzex. Jo. To ještě byla doba Tuzexu. No a tak se to šel jaksi vykonat a nějak v tom sněhu nic nebylo. Dara radši mlčí. Tak my tušíme, že to zůstalo na cestě, jako všichni. No a tak nějak po té cestě domů maminka říká, člověče, Láďo, hele, to je nějaký divný, to jako pořád jde za náma. Z čeho ten kabát je? No, jestli to náhodou nebylo ve slevě, no. Takže samozřejmě našli to ve spodní části. Tatínek totiž, jak si hačnul, tak si to zapomněl dát. Tak si jako podkasal takzvaně vlastně. No a tak nejdražší kabát podle mě v životě mého otce šel do kontejneru, no. Já sám teda chtěl říct, že jsem se vytahoval, jsem chodil do Tuzexu, ale já tam chodil s rodičema, když kupovali bratrovi svetr, protože já ho 3 roky potom dostal, takže já jsem tam byl, abych se díval. Ale ten Český Těšín, to je pozoruhodný místo, celý to Těšínsko, že jo? A tam umějí všichni česky i polsky, ne? Že jo? To je jako u německých hranic, všichni umí německy. A byl z toho pracovník. A co jste napsal? Co kdybychom se sešli? No vlastně to první setkání bylo u snídaně. Jako symbolicky. No, o tom nepochybuju, to je mi jasný, ale vy jste napsal, co kdybychom se sešli, nebo ona napsala? To už vám teda, Honzo, nevím, to bych jako... Co můžete podívat, aby... To bych musel hodně do historie, ale myslím, že byla, Zuzanka byla ta, která jako hodila to lano, no. Hodila lano, jo. No. Jakože pojďme něco vymyslet a... Pojďme něco vymyslet a pak už jste si udělali selfiečko. Pak bylo snídaně, no. Dali jste ho na Facebook, lidi poslali lajky. No a šlo to rychle. No a byla událost, ne, že jo? No, no. Pak bylo video. Bylo video. Pak bylo živé vysílání. Bylo živý vysílání? Bylo, no, na narozeniny. Na její narozeniny? Ano, první na její a pak na moje. Pak na vaše. Vlastně každý narozeniny je přímý přenos. Ano. No a jakou máte představu o tomhletom paralelním životě, který se odehrává? Člověk žije něco a zároveň to dneska dává na Facebook. Čili jak dlouho myslíte, že se to dá táhnout? No tak já už jsem si taky myslel, že Facebook bude před několika lety mrtvý a pak přišel další sociální médium, takže ono to pořád jako v těch vlnách nějak skáče. Ne, ale no. Tak ono to žere čas taky nějaký. Ano. Teď je druhá věc, že vlastně člověk tím informuje poměrně velké množství lidí o svém soukromí, tak kam až si myslíte, že se to dá táhnout? Já jsem si představil nedávno, jak to bude vypadat třeba za 50 let. Tam bude fotka chlapa v boudě, jsem tu sám. Je mi 90, hledám kamarády. Já jsem teďka viděl nějakou operaci z Indie a pán byl umrtvený od pánve dolů, něco mu dělali v koleni a on živě na Facebook vysílal operaci svého kolena a dělal takový to, už vrtaj. No to se dělá dneska, no, i horší věci to tam asi dělá. Na to bych teda jako neměl, no. Já už jsem taky dostal vynadáno, podle mě jako každý partner, že máte ten mobil hodně v ruce, měl byste. Já nemám to v ruce. Ne? Jako jenom... Vůbec. No jenom když volám. Občas tam juknu, ale... Zatím mámu nikdo nebere. Ne, tak ale takový je trend, že lidi sedějí proti sobě a koukají do toho, no protože tam je to zábavnější než spolu, že jo? Ale to už my zase máme dohodnutý, že když prostě je večeře, snídaně, oběd, tak ty mobily leží na stole. Zajímavé ochymy. Měli bychom asi říct, že jste tady zůstal, protože jste se... Pardon, Rudo, to je vaše, jo. Ale taky si dám. Já vám dám, my tady máme... máme pro speciální hosty speciální. Dobré. Ale vy jste tady vlastně zůstal proto asi, že jste tady poznal svoji budoucí partnerku, ne? To také. To také? Jak říkal, taky, viď? Taky. Ne, tak to nebylo to hlavní, prosím. Tak. No, láska jako by hrála velkou rolu. Na začátek to byla samotně ta chemie, což je taky jako mou lásku. Chemie jako hydridy boru, to jsou sloučení obsahující bor a vodík. Ano, bor a vodík. Jak se jim říká česky? Bora? Borány. A vy to je vaše velká vášeň, že jo? Jeden z nich, ano. Jo. A borány jsou, zvlášť jakoby Česká republika může být pyšná, že hrála velmi výrazné roli v jejich vývoji. Jako buranů nebo boranů? Jako boran. Jako borany. Borány. No, ona je to umělá sloučenina, ne? Jsou, ano. Správně, oni se nevyskytují v přírodě. To znamená, že my musíme je jako vysyntezovat v laboratoři. A první taková syntéz bylo před 103 let v Německu. Tehdy Německu ještě, dneska je to Polsku, ale tehdy ještě bylo Německo a byl německý chemik Alfred Stock. A on chápal, že náš svět, který jako dominuje uhlík, obzvlášť chemie uhlík s vodíkem, úlovodíky. Úlovodíky jsou mezi námi díky fotosyntézy, což jako je zázrak. Číta, abychom do toho moc nezabředli. OK, to zjednoduším. Prostě když máte sloučený s vodíkem, máte tam vysokou chemickou potenciál, ano, které umožňuje nějaká chemii. A Alfred Stock byl genius v tom, že kládal se otázku, jestli to je jenom uhlík, který umí taková bohatou, rozmanitou, široká chemii. Počkejte, ale řekněte mi, vy jste říkal, že my jsme v tom dobrý, jo, v těch boranech. Jo. A čím jsme v tom dobrý? No, protože potom, po ten objev, který jakoby na začátek, ten objev bylo 1912, to byl jako lidi, kteří jako byli chemici, jako tomu to pokupili. Ano. Bylo to téměř revoluce anorganické chemie, aha, že něco než uhlík může mít zajímavou chemii. Aha. Ale potom právě během války, druhé světové, a potom intenzivněji během studené války, začali zkoumat jejich vlastnosti při oxidaci, hoření. Jo. A zjistili, že tyto molekuly vydává ohromující množství energie krásným zeleným plamenem. A v Řeži u Prahy, jsou kousek od tady tuč, kde mám tečka laboratoř, postavili super tajný výzkumný areál a začali bádat právě o těch boránech jako potenciální raketový pálivo. Pač jakoby tehdy se chtělo nějaká raketový pálivo, který umožnil dolet třeba z Ameriky do Rusku nebo opačně. Aha. A takže začal specializace právě v tomto oboru v Řeži u Prahy. A jak vy jste to objevil? Vy jste sem přišel, že jste si to někde zjistil, nebo? No tak jako hlavně, potom bylo, samozřejmě jako když bylo, to byl tajný výzkum. No. Takže svět nevěděli o tady. Aha. Ale jakmile to bylo odtajněno, aha, tak ty kluci tady, i dámy, byli velmi šikovné a publikovali velkou vlnou klíčové publikacích. A zároveň tam byl Stanislav Hermánek, který byl group leader, a on byl velmi dobré na tu sestavení toho mezinárodní síti, aha, a uspořádal první mezinárodní konferenci v tomto oblasti a tím dělal ten úspěšný PR. Jo? Čili byl vědec, který pochopil, že to není jenom o ty vědě. Takhle, jemu už nic neříkejte, to je... To je jako, když to řeknete z okna, ale ne, tak to mě zaujalo a já totiž o tom vůbec neměl tušení. Až když jsem se dozvěděl, že sem přijdete, tak jsem se na to trošku díval. Tak mám radost. A myslím si, že na druhou stranu my máme těch úspěchů chronický nedostatek, takže každý náš jaksi pozitivní výsledek nebo úspěch, a zejména ve vědě, jo, potřebujeme. No, ale... jako, je mi trošku líto, že jako možná ptám se vás, kolik z vás slyšeli jste o boránech předtím? Čekajte, mají odpovídat jednotlivě? Tak vidím tady jako Švagrová, ale jako kromě... Švagrová se hlásí. Tady někdo hlásí, jako můžete být jakoby opravdu pyšný jako národ na vlastně co dál svět České republiky, nebo tehdy ještě Československo. Světu? Jako v oblasti tohle výzkumu těch boranů. Jo. Jsme boranský národ. Málo o tom ví, málo o tom se uvědomuje, málo o tom to ocení, takže jako děkuji za příležitost, abych vám to informoval. Ne, no tak ale ono je to na druhou stranu zajímavý, proč o tom tak málo víme, když je to takový úspěch, ne? No hlavně dnes samozřejmě už ta bádání není toliko, nebo vůbec není o raketový páliv, ale jako spíš jako teď jsme šikovně vyvinul ta chemie, aby mělo různých aplikačních možností. Sám jsem přispěl na jejich aplikace fabrikace polovodiči, ale taky teď laserová světla, dokonce kolegové u nás hrajou nebo tvoří novinka v biomedicínu, jako potenciální nové léky, oprava, modifikace různých povrchy, které jako otevře nové vlastnosti, aha, různých materiálů, jo, tak si myslím, že to je velmi živá oblast a jako můžeme být hrdí. A ještě, no takhle ono se nám bude vyrábět další a další. Takže to je vlastně... Jsme mohli udělat tátovi další kabát tady. Vejš. No, tady už se nestihl dopolymerovat. No vlastně, ale máme další strán. Máme naštěstí hodně. A můžeme jít. Jo, Takže to je živý výroba nylon. Představte se, kdybyste byl vaše objev, kdybyste takhle jak míchali dvě... Kdybych na to přišel já. Ty bláha. To bylo Wallace Carruthers, který to vymyslel. A, co on dělá dneska? No, on se zabil. On se zabil. On tohle je to smutný příběh. On tohle objevil, začali jako prostě z toho být velmi úspěšný firma, ale on to považoval za, já nevím, on si myslel, že to bylo málo, že nebylo. Nebo to nestačilo. Já můžu tahat chvíli, jestli jste utáhne. A po něj to bylo málo a on se jakoby z toho měl depku. Měl depku, jo. Aha. Asi jsem myslel, já mám dobrou náladu a na nic jsem nepřišel. Asi jsem myslel, že to je, jakože dobrý to je, ale jakoby show Jana Krause to není. Takže neměl show pro ten výrobek, no. A oni vám vytýkají, že jako vědec byste měl být takový v laboratoři zavřený, mlčenlivý, nebo co? Ale jako jsem hodně často jsem takhle, jakoby uzavřený v laboratoře. Ne, to já věřím, ale tak... Vlastně to je z osobně hlediska, jako to je, proč si myslím, ty činnosti i v popularizaci nebo dneska večer, je to něco, které oživí ten další část mě. Tak když jakoby 4 dny v týdnu jsem v tom laboratoře a jako často jako sám jakoby v vlastních myšlenkách, tak... Prosím vás, Michael, já jsem se chtěl zeptat, je možný, že třeba byl celý život v laboratoři a na nic bych nepřišel? Já myslím, že... že najednou bych šel do penze s tím, že... Jo, může... Nic. Jako možné to je, ale bych řekl, že pravděpodobně to není. Není? Ne, to si vždycky představuju, že by se mi mohlo stát. Že by říkali, co jsi tam dělal těch 50 let? Já bych řekl, ale měl to a nevyšlo to. Jako může se stát, no. No a vy jste dělal jeden pořad na České televizi, druhý pořad na České televizi, že jo? Jo. A třeba teďka jako snažíme se jako i prosadit třetí. No a do toho ještě to děláte takhle, jsem koukal pro studenty nebo pro lidi, koukal jsem na Národní třídě třeba, že to děláte. No, jako obvykle na Městské knihovně v Praze. Městské knihovně v Praze. Což je ideální místnost. A oni to šlo taky, tady je hezké. Jo, tady je to, tady je to dobrý na pokusy. Co bylo nejtěžší? Nejtěžší. No tak asi čeština taky, že jo? No ta čeština byla těžká, jako pořádě slyšíte, jako pořád s tím. No, je to výborný. No, děkuju, ale... Výborný. Myslím si, že tady moc Britů takhle nemluví. Ne. Ale... To je pravda. Jsem dobrý. Většinou jenom patlaj anglicky, hele. Prostě z těch Britů... a i když jako byste byl jako překvapený, já jsem se potkával s několik Britů, který ovládá celkem slušnou češtinu, ale jako fakt je, že většinu z nich bohužel držej jakoby nedokážu to, no. Ale... No a co bylo takový nejtěžší ze začátku? Pravda? No já se domnívám, že ta česká jakýsi sense of humor je velmi podobný jako anglický, což jakoby umožňuje docela jakoby hladké rozjezd do české kultury. Ale... A vy máte 3 děti? Syny a dceru? 2 syny a dceruška. Aha. A oni chodí tady do školy? Hoděj, ano. Jo. Nebo dcera je jenom teprve 3. No tak to ještě nemusí. To ještě nemusí. No takže vy jste tady úplně zabydlený. Víceméně, ano. Ale jako znáte... do Británie jezdíte taky, ne? Nebo prosím? Do Británie jezdíte taky. Za rodinou. Ano. A chystáme tam zase za 3 neděli. Se zasmál, no tak... Co s tím budeme dělat, že jo? On takhle občas se zasměje, ale...